Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série World War Z. Aktuálně máme tady další challenge, je to Tunnel Vision, Instadead, Small Pharma, I Feel Your Pain. Doufám, že si to videjko užijete, nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a my se na to můžeme vrhnout. Bude to hodně zajímavé s těmi životy. A uvidíme, jak se to povede. Tedy, enjoy! This can't be good. On the other side of this door is either passed out drunk or deceased. We'll check it out. Stay on the radio. We ain't alone. Hey, look at this. Voice for me. Je mrtvole, které nekřápnu dohle, nevěřím. A čencava. Našel jsi tam něco zajímavého? Já šel. Switch is done. We got another gate in here. Keep your eyes open for a switch. Woo! Creeper taken out. Hurry, hit the next switch. Hurry, hit the next switch. Co? Já měl za to, že byly dva zmáčknuté. Veselý. Stevie, tell me there are no more gates. Tell me, chtěli zakousnout. Ah. Everybody, check this out. Celá bad weapon. Did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about 5'7", he owes me money. Don't expect that money back, Stevie. Kdátor, zdravíčko. Vítej, vítej a užívej. Poskožrou ty. We got everybody moving forward. No roof. Man, this is bad. Stevie, I think we're in the main hub. No, tu automatku asi necháme až na konec, uvidíme. To je obtížnost challenge hard. Tedy něco mezi 4 a 5. Záleží, co to dá za varianty. Tady je Instadead, jakmile zabijou, konec. Vidím, že Mario už to skončil a zapl. Tolik k tichému postupu. Poznám. Yeah.
Ne, do mě nestřílejte, hoši. Já ještě nejsem zombik. A bunko byla rychlejší, ok. Kolik vás tady je neřádí. Co je ta korunka? Aha. To jsem z toho nadšený. Jej, řví a marš. Že nejenom dostávám damage za sebe, ale ještě i za tebe, no tak to je hezký. Watch it. Toxic gas down below. We can climb over it to get inside. Ale chceš ty dostávat damage za mě? Everybody, check this out. Reloading. Hey, throw a masking gas. Screamers calling off. Oh shit. Boom, coming in. That pipe is the only way in. Shit. Wait, I bleed him. A to je docela srandovní část s tím plynem. Oh. Aha, dobře. Tak to jsi tam fakt nemusel nechávat dva granáty v gambriálku. Jo, to si nechám fakt tu motoravku. Here they come! Tebe. Jde z plynu do plynu. It's not going to be safe down there until we air it out. Au, nestřílejte do mě. Počkej, to dáme ještě ani sabotu. No. Já zkuchol bota, ty jsi zakričel. Aha, no tak. Střílej do botu. Dostávám to já. A co víš, že jo? To by se ti líbilo. Jako, že to nedostane medic tady tohle.
Ale co tam má furt je. Tak. Tak, masking gas a jdem. Hey, look at this. A máš tašku. We're stuck here until we get the key. Prima toto. A další bridge, pojď vzít. Vem tu bridge, máš označenou. Já už jednu mám. Automatku si budeš. Jo, to tam bývá taky no. Takže nemá patr níž. No jo. A to je ona. Lupejte tady mě, hoši. Au. Žádnej klíč? Corpses one level down, but there's still gas. We gotta try. Just move fast. Keep looking. Už ho slyším z toho skokana. To je dole. Keep looking. Au. To je hezky, že dole veselé běháš v tom plynu, ale jako... Kdyby to furt dává. Ano. Taky mám Steam. Ano, mě to zabíjí. Tak to je moje životy minus. Jsem myslel, že to aspoň ten Steam zabere. No ten Steam mi skončil docela rychle. Ale já jsem mal na sebe Steam, ona je Ojoho, dávejte si damage, hoši. Vím, že nemáš healendo. Jasno, tak jestli chcípnu na vás. Běž. To je špica, já dostávám smrt za boty, no. Pecka. Bryču. Je bazooka potom. Granátomet pro mě. Si radši nechám tu motorovku. Čože?
I můj. No, tak ne, no. No, tady je to totiž no medkit, víš, to je jenom ten tvůj. Co jsi měl na začátku. Ještě bez medkitu. Ano. Mě musíš furt stimovat. Jeden stim. To je špica. Au? Co s tím? Tak já mám jednu čárku, mě zabijte vy. Ani ne zombici. Tak stupidní, že aj boti. Tady si dáme žičky. Tak tady je tureta. Jo. MKL-ka. Equip. Jo, to bude sranda. Auto. Tu. Boti, jako dělejte něco. Tam je další automatka. On ještě jsem ti označil. Si ty dva kašpary dolů. Teďka tady nevím, to ti dám spíš. Já nevím, dostřelí z obou. Jo. To máš. Zapínám. No. Ty krása. No. Já jdu nahoru. Určitě. Technicky jo. A, ale druhá strana ne, jako. Na druhé nic není. Nic není, no. Tak co to bylo? Stojte v tom smradu.
asi, no. Prázdná automatka. Kde je ten defense další? To je všechno? Asi je, no. Yeah, baby. Já to přežil. Aj. Jak to? Haleluja. To k šastím. Challenge Heart splněna. Aktuálně jedna z těch asi jednodušších, očividně. Pokud teda ideální by bylo, kdyby healer dostával damage za všechny ostatní nefixer, ale budíš. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko zase z World War Z po delší době líbilo. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr. A samozřejmě zase naviděnou u některého z dalších videí.